I know a way. Yes, let us venture. Takže ahoj. Čau. Já jsem Ondra a sedí tady se mnou Petr. A jsem student technického oboru Petr. My vás vítáme u druhého dílu našeho... Reditování. Jste mě vidět, to je strach v očích, jak se nemohu vzpomenout. Jsme rádi, že minulý díl měl docela dobrou úspěšnost. 104 přehrání. 104 přehrání denně. 104 přehrání denně. 104 přehrání denně. A proto jsme si řekli, že už to uděláme jako tenhle týden, aby jsme krásně jak my navázali. A ještě jednu věc tady k intro. Ano. Pro všechny hejtry, nezajímáte nás. Hector! Loket z okna. Dát mi podcast do SoundCloudu. Tak, máme tady připravených spoustu zajímavých věcí dneska. Rozhodli jsme se, uděláme to dneska trošku delší, protože jsme většinou měli ohlasy, že si to přejete, což jako nikdo nechápe. Ale máme tady spoustu zajímavých věcí. Tak co, Ondro, jsi připravený? Jo, ale ještě jednu věc. Poslední, no. Sorry. Že tenhle díl bude jako určitě mnohem lepší, protože jsme hodně přemýšleli, a to je Petrovo nový slovo, jak to vyfanovat. A myslíme, že se to povedlo, takže... No ty věci se prostě zábavný sami neudělají, že jo? Vždycky tam musíš mít toho apoštola zábavy. Dílo je proces. Dílo je planeta. A planeta je médium a Kladno je kuřím Prahy. Jaromír Jágr teď pláče krokodýlí slzy. Tak jdem na to. Jako první věc, co jsem si tady připravil, je docela taková, jakoby, je to japonská věc, takže já už vidím, jakoby, zamilovaný lesk v tých očích. Vidím sakury na mých sítnicích. Je to v podstatě kanál nějakýho chlapíka, jehož jméno nedokážu přečíst, protože je to v japonštině. Celý ten kanál je v japonštině, je to na YouTube samozřejmě, jo, a všechny komenty jsou v japonštině. Nicméně je to prostě cápek, co dělá nože. Ale on dělá nože z netradičních materiálu. A on dělá prostě třeba nůž ze dřeva, nebo dělá nůž z čokolády, nebo dělá nůž z brusného kamene a takovýhle věci. Nicméně já jsem na to narazil hlavně, protože na Redditu někdo nazdílel, jak tady ten japonský chlapík vyrobí nůž z alobalu. On v podstatě vezme normálně aluminiovou folii. To byl zvuk spadnuté tušky. A z klasický aluminiový folie, on v podstatě jí stluče dohromady, vyrobí z toho prostě normálně hliníkový ingot. A udělá z toho nůž. Jako zajímavý je, že to, já nevím, proč to dělá, ale on to dělá všechno ručně. On nepoužívá žádný elektrický nástroje. To se mi líbí, jako návrat k řemeslu. Ale třeba ani, když tam dělá jako díry, aby tam měl jakoby, jak se tomu říká, za co držíš nůž, držadlo? No, asi ne. Já nevím. Tak na to používá jako ruční šroubovák. A to jako, když tam už byla scéna s ručním šroubovákem, tak jsem si říkal, že už to je trošku jako hentai. Ale je to teda jako seriózní věc, nebo vtipná věc? Ne, je to seriózní, věc. Opravdu, on vybrousí. Ukazuješ mi to, jako by byl ohromený. Dovedností lidského rodu. On udělá normálně krásný aluminový nůž, jo. No hned bych s tím šel jako krájet koriandr. Ale jenom taková zajímavost. Takhle ten cápek potom udělal, což jsem se taky dozvěděl v komentářích u toho vlákna, že ten cápek vyrobil prostě nůž z těstovin. Semolinový nůž nebo? Baječnej nebo bezvaječnej, to nevíš. Pasta is very hard. Já jsem to zjistil až nedávno a já jsem to nezjistil, přičemž jakoby jsem to video neviděl takhle, jo, ale ani nevím, jestli je to panzány, jestli ten nůž lepí nebo ne. Ale přijde mi to docela impresivní. Tady v podstatě můžu si vytvořit jakou formičku, nalije do ní asi těsto. No, takže jestli chcete vidět nůž z těstovin, tak si klikněte potom v descriptionu. Ještě dám takovou malinkou zajímavost, což jsem absolutně nepochopil v tom videu, já ti to Ondru ukážu. On prostě, když brousí ty nože, on používá takový brusný bloky o různých tvrdostech. A on vždycky na to musí nalít takovou asi nějakou vodu nebo nějaký olejček, aby to prostě dobře brousilo. On prostě na lití toho olejčku na ty brusný kameny používá malinký porcelánový kravičky a vždycky v tom videu ty kravičky ukazuje, jako kdyby to bylo nejvíc prostě speciální nástroj.
A nejdřív ukazuje menší krabičku, potom ukáže větší krabičku a potom ukáže srovnání, jak veliký jsou hubičky těch krabiček. Tak ti to ukážu, jo, prostě. Tak to je... třeba vidět, no. Rozlévá malou krabičku, teď ji natočí a teď ji hladí po hlavičce. To je bizarní. Diameter 3 mm. Teď pokračuje v broušení, to je chvilička. Větší krabička, a to možná telátko a maminka, ne? No, je, no. A ta má průměr 7 mm. A teď... A teď potom ukázal... Obě ty krabičky vedle sebe, vylil z nich vodu a potom tu malou krabičku strčil do té velké krabičky. Takže jakoby tenhle ten kanál už naplnil všechno, co jsem od něj očekával. Není to nějaký skrytý product placement na továrnu s krabičkama? Porcelánové krabičky, dobí Evropu. Docela jo, no, jakoby. No, takže, tohleto je nůž alobalu. To trošku vážnější teda téma. Je to, no, jakoby nože nejsou srandy, víš co, teď v Americe je to velký hnutí. Já se nože trošku bojím teda hlavně. No, a teprve, teď se dozvěděl, že si každý může vyrobit takový lední z alobalu. Budu se radši všech ptát, teď pro návštěvu, máš doma nůž z alobalu? A ona říká, ne, mám nůž z těstově, no ty, ne! No, já se napiju. No, protože ty máš, jak jsi mi to říkal před pořadem, čajík a víno. Ano, já nemám čajík a víno. Je to černý čajík, stejně jako pije kapitán Picard. Earl Grey, horký. Tohle bylo pro všechny fanoušky nový generace. Ty jsi chtěl říct něco, Ondro? A je na to čas ještě. Já bych počkal ještě chvíli, jakože... Ty se teďka, stydíš, ne, já se vůbec se nestydím. A nebo tak jo, tak teď. Já bych vás... chtěl tady v biologickém okénku, v takovým nepravidelný části našeho podcastu, seznámit s úžasnou věcí, kterou nám příroda darovala, a to je motýl, který se jmenuje Attacus atlas, což je motýl, který když se vylíhne z kukly, tak nemá žádný sací ústrojí, takže nemůže přijímat potravu a během pár dní zemře. Hodně lidí to neví, ale je to v podstatě... stejný druh zvířete, jako je hudební producent Atticus Ross. Myslíš, že má Trent Reznor u sebe doma takhle na zdi? Já myslím, že motýly. Trent Reznor mu ukázal svou sbírku motýlů a takhle vzniknul soundtrack filmu Social Network. A Gone Girl. No, ale jakoby, hlavně, jestli to správně chápu, tak ten motýl potom, co se vylíhne, tak je prostě jenom jakoby je, předurčen... Je to takový stroj jako na motýlí sex. Ale jenom, že ono jako jediný, co může oplodňovat jiný motýl a pak cípne, takže to přijde jako od přírody velmi krutá zábava. Ale na druhou stranu, jak mě někdo psal, tak nejste vlastně tohle tak trochu všichni. Je to taková podpásovka, ale zároveň si myslím, že je to v podstatě stejný jako film Disco příběh, takže... Ale tam méně Saguanatofy. Tím bych to uzavřel. Saguanatofy je motýl. Mně spadla tuška, já se omlouvám, protože mě Petr úplně odzbrojil. No. Budem muset použít limiter. Další věc, co jsem si připravil, to bude taky moje catchphrase. Je z naší jakoby sekce, která vznikla, která se jmenuje Seznamujeme vás se subreddity. A dnešní subreddit, který jsem si připravil, znovu musím říct, že subreddit je pod fórum na stránce Reddit, která je v podstatě jakoby webová stránka, která shromažďuje fora na různé témata. Ten dnešní subreddit, který jsem si připravil, se jmenuje Monks Looking at Beer. V překladu mniši koukající na pivo. A je to stránka, která shromažďuje fotky a obrazy mnichů, který se koukají na pivo. Jako třeba mnich, který stáčí pivo ze sudu. Já musím, prosím, já chci přeložit ten popis. No. Můžu ho přeložit? No, můžeš ho přeložit. Vítejte, bratři, tohle je svatyně pro všechny, kteří si přejí publikovat témata, která se týkají náboženských postav, které vaří, pijí, nebo se prostě jenom dívají na alkoholické nápoje. No a jsou to mniši koukající se na pivo. Mě jako fascinuje, já bych v životě neřekl, jako, že bude tolik jakoby obrazů s mnichama koukající se na pivo, ale evidentně jich je dost je na taková... to, aby to sledovalo 32 000 lidí. Taková archivální práce trošku. A tohle vypadá jako z filmu Darbu Jana Pandrhola.
Tam jsou dva mníši, kteří se smějou třetímu mnichovi, který má na sobě zástěru a je opilej a opírá se u sud. Jak bys to analyzoval společensky? Je to takovej folklorní nihilismus. O tom bych napsal diplomku. Je to jako kdyby si Valdemar Matuška voholil hlavu a chodil na poligon. Do Ankaly, ale teď se chodí do Ankaly. Z takovýhle stránek je překvapivě hodně, je na Facebooku, jsou třeba classical art memes. Ale tak to je normcore. No už je to taková jakoby popularizovaná stránka, můžeš říct, co jsou classical art memes. Jsou v podstatě, že jo, no to jsou jako obrazy, na které někdo přidělává jako komentáře těch postav, ne? Jako no, jo, jako přidává tam prostě captions různý. No, citace z písniček, no, a není to špatný, mě to jako docela baví, jo, já jsem easy to please trošku. Nicméně... Dík, že jsi mě udělal, vole, debilního elitáře. A ona to je jako pravda. Buď tím, co seš. Ale takovýhle stránek by mělo vznikat víc, mě jako baví tyhle ty trendy, protože to dostává jakoby to umění, které by jinak zůstávalo skryto mezi jakoby teenagery internetový, ne? Hele, kdybych načapal svoje dítě, jak se kouká na mnichy píci pivo, asi by mi ukanula jedna jakoby otcovská slza radosti. Tak a dojetím. No samozřejmě, no. No tak taky by mohl koukat na chapadlový míší porno nebo něco takového, že jo. Je to, podle mě to všechno hodně jako o individuální perspektivě a řekněme si za 10 let, až budeme mít děti třeba. Ne, to je brzo, pozdě. Já nevím. To doba je zlá. Ale zajímavá věc, to se mi líbí, což je docela trend na Redditu, že občas na různých, tohle se děje na všech subredditech, tak občas tam některý uživatel přidá nějaký příspěvek a napíše v překladu moderátoři této stránky zrovna spí, rychle poustněte něco, co by sem jakoby normálně nepatřilo. A vždycky je to v nějakou večerní hodinu v Americe, že? Protože Reddit je posazený v Americe. A tady na té stránce mnější koukající na pivo, to byl příspěvek, rychle, moderátoři jsou, moderátoři spí, napostujte jeptišky, co pijí pivo. A je tady taková jako docela jako buclatá, tady vypadá buclatá jeptiška, ale vypadá jako z filmu z Louis Dauphine, jestli to znáš, ne? Tak to nevadí, si doplní vzdělání. Shots fired. Na druhou stranu stolu. No, takže tohle to je subreditový koutek. Jako fakt mě to potěšilo. A určitě se ukážu ještě nějaký další takovýhle subreddity. My z toho právě uděláme takovou pravidelnou rubriku, no. Si představíme jako nějakou bizarní záležitost, co tady Petr našel. No a potom tady mám jednu, teď nevím, kterou vybrat. Asi vyberu tuhletu. Je to v podstatě... Mouhy Totsu no Kyoku? Nějak tak? Ještě to ročtí. Ina Shogakou Haru Gumi no Kiroku. Je to z roku 1991. A je to film, je to dokumentární film japonský o tom, že v základních školách v Japonsku mají experimentální program, kdy ty žáci dostanou v podstatě jakoby do péče kravičky nebo telátka. A propuje se to hezky, že? No, kravičky. No. Ale promyšlený díl. propuje se to. A oni dostanou prostě v rámci tohle programu dostanou prostě telátka. A musí prostě ty telátka vychovat, říká se tomu vychovat, vychováváš té látka, jako prostě až do dospělý krávy? Já myslím, že jo. No, jako raising the calf. No, tak pak vychovat, no. Chovat králíky, ne přece? No, chovat králíky, ale chováš i krávy. Jasně, že chováš krávy. Dobře, tak jo. No, tak prostě musí vychovat ty krávy, ty látka, do prostě adolescence až do dospělosti. A okolo celý týhle práce s tou krávou, tak se točí jakoby všechny jakoby aspekty té její výuky. Je se na tom prostě naučí matiku, její krmit, biologii. Matiku jakoby na krávě. No. Kde je naše ministryně školství? Současná. V demisi. V demisi, pardon. Nesmíš to legitimizovat, to zlo. No tak měl bys mi to napsat. A prostě i vyžívání, jakoby nutrition na různý takovýhle, prostě všechny možný různý předměty se jakoby na to naučí. A jakoby tohleto, tenhle ten film, jakoby dokument o tom, jak tenhle ten program v těch japonských školách funguje.
Akorát, tady je potom věta, jo, na konci, tady je jakoby popis toho filmu a na konci je, že dají jakoby několik let do energie jakoby a péče do vychovávání té krávy. A potom, že po několika letech, the students begin to realize that the final days of their project may provide them with the hardest and most important lesson of all. Jakože překladu, po těch letech, co vychovávali tu krávu, tak v poslední dnech toho projektu je ten projekt přivede jako k jedný z nejtěžší a nejdůležitějších lekcí ze všech. Já už tuším, že to nebude úplně vegetarian friendly. No já si právě říkám, jako jestli je to fakt takhle dark, že Japonci udělali prostě dokument o tom, jak malí děti vychovávají krávu prostě několik let skrz svou základku a potom ji prostě musí normálně zabít na konci. A kolik z nich si pak třeba jako nechá vytetovat 264? No. Není to 263? Musíme fakt čekovat, omlouváme se. A tohle pak může vystřihnout. Bude tam nějaký zvukový efekt, třeba jako výtahová hudba. Buď to je to jako, jestli musí rozloučit s tou krávou, ke který jsou emocionálně připoutaný. A nebo že ji prostě musí prostě to oddělat. No, což jako mi přijde docela jako hard. I když já nevím, víš co, jakoby je tak třeba v té japonské společnosti to jinak. Co si o tom myslíš? Já si hlavně myslím, proč si zabíjet, ne? Jako po 5 letech už nebude mít dobrý maso stejně. Tak pozor, ty vole, zkušený řezník, co tady. Tak říká, ne, já nevím. Já nevím, já krávy nevím, takže já nevím. Já taky krávy nevím, ty se neptáš to správnýho. To jsme tady, vole, se sešli dva experti, co? Možná bychom se měli podívat na ten dokument, a vy možná taky. Přece jenom. Kdo z nás vychoval krávu? A pak jí porazil. To si povím možná taky za 10 let, Petře. Nemluv o mojí budoucí dceři, že je kráva. Tohle si nezaslouží. Je trošku pomalejší, ale... aspoň umí vychovat svoji krávu. Rekurzivní kráva. No... takže to určitě dáme taky jakoby link na, já jsem tohle jako našel docela, je to taková obskurní stránka na IMDb, která popisuje tady to. Ještě dáme možná odkaz za ten Reddit thread, kde o tom bylo trošku víc informací na to vlákno, protože jakoby to není evidentně jakoby úplně nejznámější věc na světě, nejsou to jako nový Avengers, ale... Ale anglicky se to jmenuje prostě lekce od krávy, nebo jako Lessons from a Calf. Konce tady, jo, ono to vypadá, že je to na YouTube dokonce. No, tak prostě to nalinkujeme. Mm-hmm. A se na to možná fakt podívám. Ale nevím, jestli... Musíš to pak říct, jak to dopadne. Ty se toho bojíš? Se to můžeš pustit dvojnásobné rychlosti na YouTube. To je pravda, jako Jan Řežáb. Abych ušetřil čas a mohl se věnovat biznisu. Čičink. No, tak to by bylo asi z tohoto dílu všechno. Protože já tady mám ještě spoustu věcí, ale ty si necháme asi na příště. Mám tady výbornou fakt takovou chuťovku, který nikdo nebudete rozumět. Ani já. A ty jo, ale... ale, já... Začínám se bát. Bude tomu Ondra v příštím dílu rozumět? To se dozvíte příště. Tak děkujem všem, co to s námi vydrželi i po druhé. Čau. A uvidíme se rozhodně i po třetí. Zhruba tak za týden? Hodně zhruba. Za ruskej týden se uvidíme příště. Za ruskej týden. To se dozvíte příště. Tak, naslyšenou.